Já jsem zvědav sám, jak to bude přijímáno. Ahoj, zdraví Zazy. Našel jsem pro vás 5 nástrojů na vyčištění zvuku, na vyčištění špatně nahraného zvuku. Dneska si je krok za krokem představíme a já vám ukážu, co umí na takovém jednoduchém příkladě, protože jeden student mi poslal žádost o pomoc, zda bych mu nevyčistil toto. No, já jsem zvědav sám, jak to bude přijímáno. Já jsem taky velmi zvědav na to, jak to bude přijímáno. Záznam je provedený na Rode Wireless, což není úplně high-tech, ale je to celkem cenově dostupný mikrofon a mnoho lidí ho používá. A je možný, že se s takovýmhle problémem potkáte taky. Samozřejmě můžete týhletý situaci zabránit několika způsoby. První je, že si uděláte zvukovou zkoušku. Nicméně to ještě neznamená, že se vám takovéhle rušení nemůže objevit. Druhá možnost je, že budete záznam monitorovat. I to někteří lidé nedělají a proto zbývá ještě třetí možnost a to je, že si to na konci poslechnete si, co jste nahráli a případně to přetočíte. Samozřejmě je to bolestivý to přetáčet, já to vím sám, když dělám tyhle ty videa, ale nedá se nic dělat. Každopádně, já tu nejsem dneska od toho, abych tady poučoval a mentoroval nad tím, že si máte zvuk kontrolovat předtím, než ho natočíte, byť je to samozřejmě jako jasný, navíc tenhle ten zvuk byl natočený s extrémně nízkou úrovní. Já jsem tady dneska od toho, abych vám ukázal způsob, jak docílit toho, aby ten zvuk byl pokud možno co nejčistší. Rozhodl jsem se, že vám ukážu 5 nástrojů, o kterých jsem se domníval, že by to mohli zvládnout. Pojďme na to. Každopádně, než se do toho pustím, rád bych vás přivítal na svém kanále. Pokud jste tu poprvé, tohle to je kanál, kde se zabývám zvukem, mixem a masteringem. Takže budu rád za jakoukoliv odezvu, protože přeci jenom nedělám videa s odhalenýma ňadrama a nedělám úplnou zábavu, tak algoritmus úplně tyhle ty videa nenabízí, ale já budu moc rád, když uděláte jakýkoliv like do komentáře, třeba napíšete, co dalšího byste se chtěli dozvědět a budu velmi rád, když mi celý ten kanál projedete a zjistíte, že tady najdete v playlistech schovaný různý návody, různý tutoriály, různý tipy a myslím, že by vám mohl být k užitku, pokud se zajímáte o zvuk. Tak jako první pustme si ještě jednou tu nahrávku. No, já jsem zvědav sám, jak to bude přijímáno. Jako první jsem se rozhodl vyzkoušet platformu Adobe Podcast. Můžete si všimnout, že máte omezenou velikost, máte omezenou dobu čištění, nebo respektive můžete vyčistit maximálně 3 hodiny záznamu denně a délka záznamu může být maximálně 1 hodinu. Nicméně nástroj je to zdarma, file tam hodíte, za chvilku se upraví a vy si ho stáhnete. Nic ního na tom není, je to úplně jako easy peasy. Jediná jeho nevýhoda je, že úroveň toho vyčištěného zvuku neodpovídá té původní úrovni toho původního záznamu, takže já jsem to speciálně pro vás úrovňově srovnal, abyste měli to srovnání. Takže původní záznam versus Adobe Podcast. No, já jsem zvědav sám, jak to bude přijímáno. Hlas je silnější, čitelnější, barevnější, každopádně naindukovaný pískot tam stále prolézá. Takže jsem zkusil druhý čistič a to je Clarity od firmy Waves. Waves Clarity se dělá ve dvou provedeních, v levnější, kterou vidíte právě na obrazovce a v dražší, kterou za chvilku taky uvidíte na obrazovce. Tohle je ta dražší varianta, má samozřejmě víc možností ovládání. Každopádně můžeme rovnou klidně vyzkoušet, jak bude fungovat ta levnější varianta. Výhoda tohohle pluginu je, že funguje v reálném čase a zároveň funguje i v offline módu, takže je na vás, jestli to celý přerendrujete nebo jestli necháte někde na nějakým vokálním basu ten plugin fungovat. V každém případě je to velký žrout procesoru. Za mě je lepší použít offline proces. Pojďme se podívat, jak to funguje. No, já jsem zvědav sám, jak to bude přijímáno. Protože teď, jako v poslední době, tak z Vasorady se dělali údernice a vojáci, že jo, partizáni. Tak to bylo tematicky daný. Občas nějaký Gottwald nebo nějaký Graz. Pojďme zkusit porovnat s podcastem od Adobe. No, já jsem zvědav sám, jak to bude přijímáno. S původním záznamem. No, já jsem zvědav sám, jak to bude přijímáno. No, já jsem zvědav sám, jak to bude přijímáno. No a zkusme ještě teda tu pročkovou verzi, tu dražší.
No, já jsem zvědav sám, jak to bude přijímáno. Taky, trošku to prolejzá, výsledek poměrně dobrý, nemění to tu původní barvu hlasu, mrkneme se, kolik to stojí. Tak Waves Clarity v plný palbě stojí $800, po slevě $249, s tím, že pokud byste se rozhodli koupit si tuhle variantu, můžete použít můj referral kód, který najdete samozřejmě pod videem a získáte ještě 10% dolů. Když se mrkneme na tu levnější variantu, která tu práci zvládne úplně stejně dobře, jak jsme viděli, tak ji máte za $39, což už je docela fajn. Pojďme dál. Descript. Descript je platforma, kterou jsem tady párkrát zmiňoval. Mají tam taky svůj integrovaný čistič zvuku, který můžete použít ku podivu zdarma. Ačkoliv oni tvrdí, že prvních 300 minut máte zdarma na přepis a pak musíte platit nějaký $10 měsíčně za službu, tak samotný proces by měl být zdarma, nebo tuším, že je zdarma, aspoň mě to nikdy žádný omezení nedělalo. Každopádně výsledek je následující. Napřed vám pustím opět původní záznam. No, já jsem zvědav sám, jak to bude přijímáno. Protože teď, jako v poslední době, tak se zasorady se dělali údernice. Tak, barvu hlasu to jemně mění, úroveň původního záznamu to zachovává, nicméně jsou tam slyšitelné artefakty, jak kdyby to bylo z nějaký špatný MP3, takže mě, ačkoliv jsem tenhle ten nástroj používal poměrně často, tak v tomhle případě mě nepřesvědčil, byť to rušení odstranil. Pojďme k firmě iZotope a jejich Dialog Isolate. Dialog Isolate se dá používat, tuším, že zatím pouze uvnitř Pro Toolsů. Pokud si koupíte jejich software pro obnovu zvuku, pro restaurování zvuku v plný palbě, tam můžete tenhle ten software používat taky, jinak se dá používat pouze v offline módu. V Pro Toolsech nastavíte si kvalitu a nastavíte si množství, jak moc chcete odstranit nežádoucí hluk. Výsledek je následující. No, já jsem zvědav sám, jak to bude přijímáno. Protože teď, jako v poslední době, tak zasorady se dělali údernice a vojáci, že jo, partizáni. Úroveň původního zvuku to nezmění, barvu to nezmění a velmi dobře to odstranilo ten pískot naindukovaný oproti původnímu záznamu. No, já jsem zvědav sám, jak to bude přijímáno. Trochu artefakty tam jsou. Trošku zmizely výšky. Otázka je, co je horší, jestli tam nechat, nebo co je lepší, jestli tam nechat trošku přeznívat ten původní ševel, ten původní indukci, bůh ví čeho, nebo ne. Myslím si, že u dokumentů tohohle typu, když slyším ten záznam, tak já bych asi byl odvážný v tom čištění. Tak Dialog Isolate, kolik stojí? No, budete si muset koupit celý jejich balíček a ten vás vyjde na $1,200 plus DPHčko. A proto přichází černý kůň soutěže. Konec konců tahle firma roste jak čínská ekonomika. A to je samozřejmě DaVinci Resolve, respektive verze Studio, ve který je schovaný Voice Isolation. Za 285 euro plus daň, což dohromady dělá nějakých 345 Eček, tak za necelých 9000 vy dostanete střihačský program, gradovací program a program na čištění zvuku. Což je teda úplně skvělý. Pojďme se teda mrknout, jestli ten výsledek za ty prachy stojí. Tak, původní záznam. No, já jsem zvědav sám, jak to bude přijímáno. A DaVinci Resolve Voice Isolation. No, já jsem zvědav sám, jak to bude přijímáno. Protože teď, jako v poslední době, tak zasorady se dělali údernice a vojáci, že jo, partizáni. Občas to proleze, každopádně oproti původnímu záznamu. No, já jsem zvědav. To vezme trochu výšek, ale nemá to artefakty. Zkusíme srovnat s Dialog Isolate. No, já jsem zvědav sám, jak to bude přijímáno.
A není samozřejmě ta otázka, kdo je vítěz. Pojďme si to všechno zrekapitulovat jedno po druhém. Vy mi do komentu napište, co podle vás zní nejlíp. Pojďme na to. No, já jsem zvědav sám, jak to bude přijímáno. No tak výborně, co bude příště? To záleží jenom na vás. Kdybyste náhodou seznali, že vám tady to pomohlo, nezapomeňte, že se dá na tomhle kanále už přispívat. Můžete mi dát 10 korun nebo taky 5000 korun. Já budu rád za každou vaši podporu. Mějte se krásně a u příštího videa ahoj. No, já jsem zvědav sám, jak to bude přijímáno.